Řím. Z malé republiky se rozrostl do největší říše, jakou známe, a která existovala po více než 600 let. V době svého vrcholu se táhla od Londýna po Bagdád. Šířila svou moc s pomocí první profesionální armády a vytvořila model západní civilizace. A pak, když říše začala slábnout, zhroutila se s šokující rychlostí. Trvalo to pouhých 100 let, než se imperiální stavba Říma rozplynula jako dým a byla smetena vpádem barbarů. Jak k tomu došlo? Řím. Vzestup a pád impéria. První barbarská válka. Je konec 2. století před naším letopočtem. 100 let před ukřižováním Krista, 10 let před narozením Julia Cezara se Řím ocitá v přechodném období. V tom, které navždy a od základů změní jeho charakter. Přichází doba výbojů a dobývání. Řím prožil asi 150 let opravdu úspěšných expanzí do cizích zemí. Porazil Kartágo, svého největšího nepřítele u Středozemního moře v Africe. Římané začali pronikat na sever a také úspěšně obsadili Španělsko, kde ovšem bude těžké se udržet. Ale i když si Římané natrvalo zajišťovali své místo na světě brutálním dobýváním území, republika se vyrovnala s převratnou událostí, která nakonec přinutila Římany upustit od vlády senátu a přejít k absolutistické diktatuře císaře. Začalo to první válkou proti barbarům. Kolem roku 113 před Kristem se stal Řím pánem celé oblasti kolem Středozemního moře. S novými územími přišli noví nepřátelé. Římané věděli, že ještě dále, zvláště směrem na sever, žijí další národy a ty, když už nic jiného, jsou mocnější než armády, které porazili předtím. A báli se, že tyto národy vtrhnou do Itálie. Za hranicemi římské civilizace stojí vojáci tváří v tvář neznámému typu válečníků. Nazvali je barbary. To slovo znamená cizí a nekultivovaný. Kdo nedodržoval tradiční zvyklosti, nemluvil klasickými jazyky, latinou nebo řečtinou, byl považován za velice odlišného, za barbara. A Řím na takové jednoduše pohlížel jako na mnohem méně schopné, mnohem méně civilizované ve srovnání se sebou samými. Pouze drsné pohoří Alpy drží barbary ze severu v bezpečné vzdálenosti. Pohoří Alpy na horním konci Itálie je jako zátka v láhvi, která udržuje, z pohledu Římanů, všechno zlé pryč. Římané tu zátku nekontrolují a tak ví, že se může kdykoliv uvolnit a nepřítel proniknout do Itálie. Přinejmenším toho se bojí. Proti vzrůstající hrozbě barbarů stojí římská armáda, dobrovolné vojenské sbory, které si zakládají na tom, že jsou dobře řízené, skvěle vycvičené a vyzbrojené. Každý jednotlivý římský voják nosil kovové a kožené brnění, přilbu a měl něco, co mu chránilo hruď. Celé toto brnění vážilo až 35 či 40 kilogramů, tedy polovinu tělesné hmotnosti. Břemeno expanze Říma padalo přímo na bedra těchto bitvami zocelených mužů. Ale je to zámožná vládnoucí vrstva v hlavním městě, která má z expanze největší prospěch. Řím dosud není impériem, jen republikou, kterou spravuje senát. Na vrcholu politického žebříčku jsou dva volení úředníci, známí jako konzulové. Byli to nejvyšší civilní a vojenští činitelé v Římě. Byli především odpovědní za řízení armády, protože národní bezpečnost byla nade vše. Ale jejich obrovský význam a důležitost spočívaly i ve stanovení pracovní náplně politikům, kvůli vydávání zákonů a vyhlašování reform.
Ačkoliv Římská republika přijala a vyznávala ideály a zásady určité demokracie, ne všichni občané si byli rovni. Bojáci vyhrávali pro Řím bitvy, ale neodvážili se ani pomyslet, že by kdy mohli dosáhnout hodnosti konzula. Nejvyšší úřad byl rezervován pro členy nejvlivnějších římských rodů, jako třeba pro Gnaia Papiria Carba. Jen velmi omezený počet rodů měl možnost ucházet se ve volbách o místo konzula. Podle všeobecně rozšířeného názoru Řím vyžadoval pro tuto funkci opravdu dobré jméno. Někoho, kdo by vzhledem ke svému významnému původu dělal úřadu čest. Teď, když Řím podniká výboje, toto dobré jméno již není založeno na předchozích zásluhách či původních hodnotách, ale na penězích, na majetku. Řím zabíral další území a do města plynulo více bohatství. Existuje domněnka, že majetek začal demoralizovat jak prosté občany, tak aristokracii. To znamená, že bohatství nabývá v římské společnosti na důležitosti, láká a svádí stále víc a nenápadně infiltruje do sféry politického řízení státu. Tím, že rozdával svůj majetek všude kolem sebe, Carbo si koupil úřad konzula. Jedna z věcí, kterou nacházíme v tomto i pozdějším období Římské republiky, je, že v době agitování a volebního přesvědčování začíná být systém řízení státu mimořádně zkorumpovaný. Existují lidé, kteří jsou po všech stránkách štědří. Aby dostali váš hlas, dávají vám všemožné drobné dárky a odměny. Ale na severu se dal do pohybu nový nebezpečný kmen, Kimbrové. Ze svých domovů v severní Evropě míří na jih, na římská území. Podle slavného starověkého životopisce Plutarcha, naprosto necivilizovaní Kimbrové šíří kolem sebe teror. Jde nejspíš o germánský kmen, který si zakládá na svém vzrůstu a světle modrých očích. Jejich pojmenování je germánská přezdívka pro ničitele, drancovníka. Vedena skvělým válečníkem Boiriksem, tato horda za sebou zanechávala doutnající stopu destrukce. Byly to národy typické pro dobu železnou. Nevíme přesně, o co usilovali, jaké měli plány. Možná se dali do pohybu proto, aby zaútočili a napadli provincie, které zbohatly díky obchodování s Římem. Možná jednoduše jen zkoušeli najít své štěstí ve Středomoří, tam, kde předpokládali, že jsou bohatší území. Kimbrové nebyli jediní, které lákalo stále se zvětšující bohatství Říma. Během jejich tažení na jih se k ním přidali další kmeny barbarů, Teutoni a Ambroni. Spojené armády barbarů teď míří přímo k alpskému průsmyku, za kterým se nachází římské území. Je střežen obyčejnými venkovany Norika. Třeba že Norikum nebylo římským územím, jeho bezprostřední blízkost u římské hranice poutala tamní obyvatele těsně k Římské republice. Norikum je území, kde se v současnosti v podstatě rozkládá Rakousko. Své jméno dostala oblast po kmeni Noriků, který obýval a měl pod kontrolou alpské průsmyky. Římané se rovněž spoléhali na Noriky, co se týče obchodu a řemesel, protože jejich zručnost při opracování vzácných kovů a železa byla všeobecně známa. Co se týče surovin, měli Norikové k dispozici zlato, stříbro a sůl. Dobývání soli je dosud hlavním alpským průmyslovým odvětvím. Římané skutečně potřebovali velké množství soli jako konzervačního prostředku. Byla pro ně nezbytná po celou dobu existence říše. Osady Noriků představovaly neodolatelný cíl pro nelítostné kimbrijské válečníky. Pro své nájezdy byli tito chamtiví bojovníci, lačnící pokořisti, dobře vyzbrojeni. V období, o kterém hovoříme, tedy ve 2. a 1. století před Kristem, měli Kimbrové velmi účinné meče, oštěpy a ochranné štíty. Helmice byly vzácnější, ale bojovníci byli plně vybaveni všemi možnými druhy zbraní. Ale barbaři usilovali o víc než jen o bohatství Noriků. Kočovní barbaři ze severu chtěli nejvíce ze všeho půdu. Nevtrhli na cizí území proto, aby ho zase opustili. Chtěli žít vedle Římanů.
Řemeslníci z Norika neměli proti válečníkům ze severu žádnou šanci. Norikové poslali zvláštní vyslance ke svým spojencům v římském senátu s žádostí o pomoc proti krutým kimbrijským nájezdníkům. Vyhledali aristokrata Karba, jehož politikaření se nakonec vyplatilo. Karbo tehdy zastával nejprestižnější úřad v Římě, úřad konzula. Karbo přikázal svým pobočníkům, aby zahájili přípravy na válku. Jako konzul s ročním funkčním obdobím má pouze tuto krátkou dobu na dosažení slávy a bohatství, které z bitvy plynou. Hovoříme o potřebě prokázat vůcovské kvality skrze odvahu a mužnost. A ukázat mužnost, to znamená mít úspěch na bitevním poli. Zbohatnou nejen sami generálové a jejich rodiny, ale všichni, kdo je podporují. Karbo se chopil šance vést vojenské jednotky k Norikům. Nehledě na naprostý nedostatek válečnických zkušeností, byl dychtivý dokázat, že je víc než jen bohatý senátor. Přijíždí do Norika v čele římské armády. Po století naplněném vítězstvími z jednotek vyzařuje sebejistota. Kimbrové tvrdili, že nevěděli, že jsou na území, kde nemají co pohledávat. Poslali vyslance. Barbaři nikdy neviděli tak dobře vyzbrojenou a disciplinovanou vojenskou sílu. Vůdce barbarů Boiryx řekl Karbovi, že jeho lidé si přejí jen se v míru vrátit zpátky domů. Karbo souhlasil, že je nechá jít. Ale během příměří či v klidu zbraní se nezíská vojenská sláva. Římský generál vymyslel plán, jak dosáhnout vítězství, které tak nutně potřeboval. Karbo předstíral, že hodlá vyjednávat a pak poslal svou jednotku s kratkou, aby zaútočila na Kimbry předtím, než se vyslanci vrátí. Předpokládal, že jeho zákeřní útok vyjde. Karbův plán měl opačný účinek. Římský velitel Karbo přelstil jednotky Kimbrů, ale způsobem, který zaváněl hanebností. Pár kimbrijských vyslanců přežilo a přineslo příběh o římské věrolomnosti do tábora barbarů. Rozuzení barbaři přísahali, že neodejdou, dokud nevykonají krvavou pomstu. V roce 113 římský generál Karbo vyjednával o míru s divokými barbary z Kimbry. Pak obrátil a nechal zavraždit jejich vyslance. Karbova věrolomnost barbary rozhněvala, protože oni čestnost stavěli nade vše. Kimbrové slavnostně přísahali, že pomstí své padlé spolubojovníky. Vrátili úder s nebývalou rychlostí a zuřivostí. Antický životopisec Plutarchos. Jejich odvaha a troufalost byly nepřekonatelné. Spěchali do bitvy s rychlostí, jakou se šíří požár. Nic se jim nemohlo postavit do cesty. Vedeni dvěma skvělými válečníky, Kimbrové Boiryxem a Teutoni Teutobodem, barbaři postupovali vpřed v nezadržitelných vlnách. Archeologie dokládá, že barbaři měli velmi dobré zbraně, nejhorší kvality než Římané. Měli dobrou vojenskou organizaci, s jednotkami pěchoty i s důstojnickým sborem. Aspoň tohle víme. Dokážeme říci ale ještě mnohem víc, než se zdá, že pochopili Římané. Ale pro ty už bylo příliš pozdě. Konzul Karbo se náhle ocitl daleko od pohodlí a výsad římské politiky. Řečí moci a síly na bojišti je ocel a krev. Jako konzul a nejvyšší vojenský velitel selhal na celé čáře. Protože funkce nejvyššího vojenského velitele byla na jeden rok, nezřídka byla na bitevním poli vykonávána diletantsky. Velení bylo v důležitých momentech často neobratné a výsledkem toho bylo fiasko Římanů. Bitva proti Norikům byla právě takovou katastrofou.
Římany nakonec před zatlačením na skalní útes a jistým pádem do pekel, tedy před naprostou záhubou, zachránila jen obrovská bouře, hromy, blesky a liák. Sražen ze svého koně, Karbo se usilovně snažil uprchnout ze smrtícího chaosu. Utekl z bitvy jen proto, aby spáchal sebevraždu, protože zostudil sebe a Řím v očích bohů. Bohové zachránili Římany, ale teprve poté, co jich bylo mnoho, velmi mnoho zabito. Co to znamenalo? Znamenalo to, že bohové byli nešťastní z toho, jak se Římané zachovali. A přesto Římané dál lpěli na názoru, že pouze aristokraté je mohou dovést k vítězství. Římané věřili, že co je staré, je dobré a nové, že znamená nebezpečné. Déle než jedno následující desetiletí řada urozených mužů, všichni vyzbrojeni spíše arogancí než schopnostmi, vedla armády na sever k ochraně římské provincie Galie. Střetli se s barbary u Tolosy, Burdigaly a nakonec u Aurasia, což jsou současná města Toulouse, Bordeaux a Orange ve Francii. V každé z bitev barbaři na hlavu porazili vyhlášené římské legie. Římané měli své specifické způsoby boje. Pokud si vzpomeneme na začátek filmu Gladiátor, je to dokonalá ukázka, jak Římané rádi bojovali. Trvalo hodiny, než vše dostalo před bitvou své přesné místo a pak vyrazili k útoku. Naopak, protiútok barbarů byl naprosto nepředvídatelný a devastující pro šiky Římanů. Máme zde řady legionářů a pokud voják vedle vás klesne k zemi, muž stojící za ním se postaví do vzniklé mezery a je smrti mnohem, mnohem blíž. Bylo ohromující, jak často zvonil umíráček. Jen u samotného Araucia bylo během jediného odpoledne zmasakrováno na 80 tisíc Římanů. Když římská armáda ztratila svou soudržnost, vojáci byli pro své nepřátele doslova jako ryby v kádi. Barbaři nemuseli vůbec spěchat, aby je dostali. A tak, když byli Římané poraženi, vítězové jednoho po druhém zabíjeli. Bez jakéhokoliv nebezpečí ze strany svých nepřátel, protože to už nebyla bitva, to byla hromadná poprava. Okolo roku 105 před Kristem, Kimbrové a jejich spojenci toužili už po něčem víc než jen po krvi Římanů a po kořisti. Někteří příslušníci rodových klanů chtěli na dobitém území zapustit kořeny. Byli to národy zemědělců, také obchodovali. Žili v malých vesnicích. Pěstovali pšenici a ječmen, žito, oves, proso, celou škálu různých obilovin. Rovněž čočku, hrách, fazole a další plodiny. Mimořádně důležitý byl chov dobytka vepřů, ovcí a koz. Tento nový rodinný život barbarů Římany znepokojil. Podle jejich názoru jediná věc byla větší hrozbou než divošský válečník, ženy barbarů. Mluvit také o přítomnosti žen byl obvyklý způsob, jak Římané sdělovali, že jde o vpád s úmyslem na území se trvale usadit. Jinými slovy, ti lidé sem přišli, aby významně ovlivnili způsob našeho života a ohrozili naše základní hodnoty. Jedná-li se vlastně o přepadení, máme co dělat jen s tlupou mladých mužů. Když jsou však součástí líčení také ženy, je to migrační jev s trvalým charakterem. A to si žádá rázné a dlouhodobé řešení. Vyžaduje to generála, který barbary porazí a zatlačí je zpátky, a to jednou provždy. Hrdina, kterého Řím tak zoufale potřeboval, se vynořil na jiném, těžce zkoušeném pohraničním území, vzdáleném téměř 1000 mil v Numidii, části dnešního Alžírska. Po 8 dlouhých let Římané zkoušeli jednu porážku za druhou. Až doteď.
Jméno jejich zachránce bylo Gaius Marius. S odvahou a mazaností rozdrtil numické armády ničemného krále Jugurty. Řím potřeboval skvělé vojáky a Gaius Marius byl ten nejlepší, jakého Řím kdy viděl. Byl to vynikající velitel, jednak zvolil pro bitvu správné místo a pravý čas a rovněž si získal oddanost vojáků a jejich náklonost tím, že s nimi jako jeden z nich hloubil zákopy či jedl tutéž obyčejnou stravu. Tím, že byli vojáci v lepší formě než kdykoliv předtím, byli to nejlepší vojáci na světě. Ke svému postavení se dopracoval přirozeně, nebyl to aristokrat. Přesto o svém nízkém původu hovořil s pýchou. Nemohu se chlubit svými předky, ale mohu ukázat medaile a další vojenské pocty, a to nemluvím o šrámech a jizvách na mém těle. Všechny jsou vpředu. To jsou mé tituly urozenosti. Teď, když mohli barbaři na severu kdykoliv zaútočit, obrátili se Římané na Mária jako na svou poslední a největší naději. Na konci 2. století před Kristem násilnický a divoký kmen barbarů Kimbrové společně se svými spojenci Teutony a Ambrony přinesl zkázu severní hranici Římské říše. Vyděšený Řím se obrátil na svého nejvýznamnějšího generála a nového konzula Gaia Maria. Marius byl osvědčený vojenský velitel a přece nebudete experimentovat, když Teutoni a Kimbrové porážejí jednu vaši armádu za druhou. Chcete opravdu vyřešit ten problém co nejdříve a tak na bitevní pole chcete poslat schopného velitele. Ale dokonce ani skvělý Marius nemohl jít do bitvy bez mužů, kteří by ho následovali. Uplynulé desetiletí ovšem zdecimovalo vojenské jednotky a tak Řím pociťuje jejich kritický nedostatek. Římané ztratili v bojích s germánskými kmeny v letech 113, 109, 107, 106 a 105 před Kristem velké množství vojáků. A to římskou společnost pořádně traumatizovalo. I přes masivní náborovou kampaň Marius nenašel dost kvalifikovaných mužů, majitelů pozemků, ochotných sloužit v armádě. Být v římské armádě za časů, kdy republika prožívala své vrcholné období, znamenalo mít určitý majetek. To způsobovalo určité potíže, jelikož byl problém s nízkým početním stavem vojska. Mariovo řešení bylo jednoduché a zároveň radikální. Poslal své muže, aby prováděli nábor mezi chudými, kteří nevlastnili půdu. Nemuseli jste vlastnit majetek, abyste mohli být římskými občany, tak proč byste museli být vlastníkem, abyste se stali legionářem? Mnoho lidí chtělo být vojáky, je to dobré zaměstnání a je to asi vzrušující práce. Příležitost získat kořist, taky víno, ženy, zpěv, šance podívat se do světa na státní útraty a tak dál. Totéž, co vidíme na současných náborových plakátech. Marius prohlásil, že do armády může vstoupit kdokoliv. To pak dalo Římanům mnohem větší prostor, kde mohli čerpat lidské zdroje pro posílení svých legií, protože v římské společnosti bylo mnohem, mnohem více chudých než příslušníků střední třídy. Stará garda posuzovala rekruty podle jejich příjmů. Marius ale podle jejich bojového potenciálu. Postav se proti legionáři a obstojíš před barbarem. Tím, že rozšířil možnost náboru legionářů v řadách proletariátu, udělal Marius obyčejného vojáka závislejšího na úspěchu velitele. Očekávalo se, že generál zaopatří své muže a udělá to co nejdříve. A bude štědrý. Váben slibem bohatství, nový druh římských vojáků pochoduje do války. Marius jim přislíbil všechny potřebné pomůcky a výcvik v zacházení se zbraní. Naučím vás srazit k zemi nepřítele, nebát se ničeho kromě ztráty cti, spát na holé zemi a tvrdě pracovat s prázdným žaludkem. V roce 104 před Kristem Marius a jeho armáda vyrazili do Galie utkat se s Kimbry.
Římanům značně nahrála skutečnost, že barbaři v tutéž chvíli opustili Gálii a vtrhli do Hispánie. To byla taktická chyba, která poskytla Máriovi tak drahocenný čas. Marius utvářel charakter své armády od základů. Zoceloval muže nejen kvůli tvrdosti vojenského života, ale přinutil je takový život milovat. Marius provedl v armádě spoustu inovací. Například dal každé legii orla, stříbrného orla, jako její standardu. Cvičil své muže, aby sami unesli, co na vojenském tažení potřebují, aby se pohybovali rychleji. Marius si ale přetěžoval, takže si sami říkali Mariovi meskové. Na vojenská tažení tedy Marius pro svou armádu žádná zvířata nepotřeboval. Své mesky už měl a ti měli jen po dvou nohách. Ale byli výkonnější, flexibilnější. A je to právě flexibilita, která díky Mariovým reformám zvýšila výkonnost legií, stejně tak i standardizace vybavení a výstroje. Dobře vybaveni a spojeni společným duchem, Mariovi mesci byli připraveni, ale nevyzkoušeni v boji. Uplynuli dva roky, aniž by o sobě barbaři dali vědět. Strach, který ale vyvolali, přesto zůstal. Poplašení Římané ignorovali své vlastní dávné tradice a zvyklosti týkající se časového omezení konzulátu a znovu zvolili Mária konzulem a vrchním velitelem vojsk. Myslím, že část problému je v tom, že se hodně brala do úvahy hrozba ze severu. To umožnilo Máriovi držet mimořádné vrchní velení v letech 104, 103, 102, 101 a 100 před Kristem, kdy byl konzulem. Nakonec v roce 102 před Kristem se přízrak ohrožení stal reálný. Kimbrové, Teutoni a Ambronové opustili sever a západ kvůli střetnutí s Římany. Marius postavil u Aurasia pevnost, vyslal další armádu, aby chránila Noricum. Především musely být chráněny alpské průsmyky do Itálie. Za pár týdnů se polovina hord Teutonů a Ambronů valila kolem Mariovy pevnosti. Podle Plutarcha to byl děsivý pohled. Jejich počet se zdál nekonečný, bylo hrozné se na ně dívat. Jejich řeč a křik nepřipomínali nic, co kdy někdo předtím slyšel. A přesto Marius přinutil své muže se dívat a poučit se. Marius byl skvělý a chytrý válečník. Rozuměl životu a také myšlení a psychologii prostého vojáka. Dal Římské republice důvěru v to, že dokáže porazit i nejlítější barbary na světě. Pevnost odolala. Teutoni a Ambronové neprošli. Vojsko o síle 150 tisíc barbarů zamířilo na jih hledat jiný alpský průsmyk. Římané je sledovali zpovzdálí, beze spěchu a vyčkávali na správný čas a správné místo. Dokud Marius nevybral dokonalé bojiště, kde konečně plně rozvine sílu své nekonvenční armády. V roce 102 před Kristem se stovky tisíc barbarů valily směrem k Itálii. Skvělý římský generál Gaius Marius pronásledoval Teutony a Ambrony, protože chtěli překročit Alpy. Přesunul své jednotky z pevnosti k Aqua Sextia, současnému Aix-en-Provence ve Francii. Tam Marius přikázal svým mužům postavit tábor. Svou pozici si vybral pečlivě. Římský tábor je jedinečný útvar vojenské mašinérie. Pokud to šlo, býval na vyvýšeném místě, aby bylo možné vidět jakékoliv manévrování nepřítele. Mýval mřížkovitý pravouhlý půdorys. Římské ležení bylo obehnáno hlubokým příkopem, za kterým následoval ochranný val, navršený z vykopané zeminy. Tomu se říkalo ager a každý tam měl své stanovené místo. Většina římských táborů se vyznačovala ještě jedním aspektem. Ten ale v tomto konkrétním ležení chyběl. Antický autor Plutarchos. Marius vybral místo, které nebylo moc dobře zásobováno vodou. Říká se, že to udělal záměrně, aby povzbudil své vojáky k boji.
Když si stěžovali, že mají žízeň, Marius ukázal k řece, která protékala v blízkosti ležení barbarů. Tam je pro vás pitná voda, řekl. Ale musíte za ní zaplatit krví. Na březích řeky Róny, usazeni ve dvou velkých táborech těsně u sebe, Ambronové a Teutoni měli spoustu čerstvé pitné vody. Přesvědčeni, že se jim Římané nemohou vojenskou silou vyrovnat, Ambronové slavili a veselili se. Římané, zvláště pak prostí vojáci, se báli barbarů ze severu, zvláště těch, co žili nejseverněji, v nejstudenějším klimatu. Drsné podnebí dělá drsné muže. Byli mnohem urostlejší než Římané, byli mnohem hlučnější a z pohledu Římanů zapáchali. Ne proto, že by se nemili. Pravděpodobně se koupali častěji než římští vojáci, ale používali, řekněme, jinou kolínskou, medvědí sádlo. Římané byli zvyklí na aroma olivového oleje. Barbaři nikdy neměli pochybnost o tom, že nebezpečí, které číhá v lese, je velké. Přesto se kontingent Máriova vojska nenápadně přiblížil k jejich táboru. Římští vojáci se vždycky báli, protože nebyli hlupáci. Věděli, že hrozí nebezpečí, že budou zabiti, stejně snadno, jako oni mohou zabít nepřítele. Protože římští vojáci nezabíjeli na dálku. Máriovi meskové se vrhli do potyček, ale barbaři se velmi rychle vzpamatovali a mnohonásobně převýšili Římany svým počtem. Když to vypadalo, že se porážka římské armády už blíží, Marius nařídil vtrhnout do bitvy posily. Římané, nabiti novou energií, zatlačili Ambrony zpět do jejich tábora. Podle Plutarcha bitva vzala podivný obrat. Ženy vyšly ven, ozbrojené meči a sekirami, vydávajíc přitom nejstrašnější jekot. Vrhali se do nejhustější bitevní vřavy a ačkoliv jejich těla byla poraněná sečnými ranami, snášeli to až dokonce s nezlomenou odvahou. Ženy barbarů byly vždy na bitevním poli. Někdy ženy táhly hned za muži povozy, takže ti z boje nemohli ustoupit. Povozy je v bitvě blokovali. Ženy měly takový smysl pro čest a svobodu, že považovali smrt v boji za lepší než ústup. Římané považovali tyto ženy za neuvěřitelně statečné a odvážné. Barbaři byli podle nich nepřekonatelní v riskování. Tím, že divoši přivedli do bitvy celou rodinu, všechno vsadili na jednu kartu. Zvítězíme nebo zemřeme. To znamená všichni, muži, ženy, děti, novorozenci. Ale i Římané měli co hájit, svou čest a rodnou zem. S dovednostmi, kterým je naučil Marius, si po více jak 10 letech vydobili své první vítězství nad germánskými nájezdníky. Po návratu do vojenského ležení se Marius připravoval na odvetný útok, který Teutobod, král Teutonů, určitě zahájí. V Aqua Sextii čelil Marius opravdu obtížné taktické situaci. Jako obvykle nepřítel Římany početně převyšoval. Ale Marius, vždy schopný zvolit správný čas a správné místo, pečlivě vybral terén. Se svým kapitánem, Claudiem Marcelem, kterému důvěřoval, políčil past. Marius poslal Marcela se 3000 muži do lesů za ležením Teutonů. Instruoval je, aby leželi a nevstávali, dokud boj nezačne. Barbaři dychtící po odvetě podnikli steč na kopec, kde se nacházel římský tábor, přesně tak, jak to Marius předpokládal. Podle Plutarcha se tam setkali s hradbou mečů. Sám Marius bojoval v přední linii a plnil rozkazy, které vydal svým vojákům, na což byl dobře vycvičen, jako kdokoliv jiný, ba co víc, všechny je v tom předčil.
Tato bitva byla opravdovou zkouškou Máriovy filozofie vytvořit z vojáků nosiče, kteří jsou dost silní na to, aby se nepříteli postavili ve svém těžkém brnění, aby uhájili pozice a udrželi disciplínu, i když nepřátelé vydávali hrozivý bojový pokřik a útočili s fantastickou urputností. A pak, jsouce v plné zbroji, Římané hnali nepřátele svými meči, tlačili je dolů z kopce a pobíjeli. Když Marius a jeho vojáci přinutil barbary ustoupit, Marcellus a jeho kohorty se vyřítili z lesa. Společně tak zmařili jakoukoliv naději krále Teutoboda a jeho válečníků na ústup. Počet mrtvých na bitevním poli se vymyká všem představám. Římané zmasakrovali více než 100 000 Teutonů. Zbytek, který zajali jako otroky, byl válečnou kořistí, díky které Máriovi Meskové a všichni jejich stoupenci zbohatli. Máriovo mecenášství se netýkalo jen vojáků. Byl velmi štědrý k Římanům všech vrstev. Tím, že monopolizoval svou moc na nejvyšší možnou míru, ve skutečnosti se stal patronem dokonce i příslušníků třídy senátorů. Stále pod vlivem hrozby barbarů Římané ještě jednou zvolili Mária do nejdůležitějšího úřadu. Jako konzul bude sloužit bezprecedentní páté období. Stále panoval nesmírný strach z toho, že barbaři přijdou a nahrnou se na římské území alpskými průsmyky, které Římané nekontrolovali, že uchvátí celou Itálii a vyplení v krajním případě i Řím. A Řím nebyl mimo nebezpečí. Marius rozdrtil jen polovinu hord barbarů. Kimbrové, kmen vzbuzující největší hrůzu, byli stále neporaženi a nepodrobeni. Zatímco Marius dlel v Římě, Kimbrové prolomili římské opevnění Unorika. Nepřítel nakonec pronikl za hranice Itálie a pustošil pátskou nížinu. Bylo jasné, že pouze jediný muž má odvahu a je dost zkušený, aby čelil této nové krizi. Konzul Marius. V roce 102 před Kristem Máriovi Meskové zmasakrovali v jižní Galii divoký kmen barbarů, Teutony, a zničili tak polovinu jejich vojenské síly. Ale hrůzu nahánějící kmen Kimbrů proklouzl přes rakouské Alpy. Marius spěchá z Říma na sever do pátské nížiny a přísahá, že z barbary skoncuje jednou provždy. Když Marius dorazil do římského ležení, Kimbrové k němu vyslali posly. Nepřišli, aby útočili, ale aby vznesli požadavky. Kimbrové k němu přišli a řekli: my chceme půdu, nechceme bojovat. Chceme od vás zemi, stejně jako jste ji dali sousednímu kmeni tady za horami ve Francii. Kimbrové zjevně neslyšeli o katastrofě, která postihla jejich teutonské druhy ve zbrani. A tak Marius, s tváří skřivenou úsměvem, spíš však úšklepkem jim řekl: o, nemusíte mít obavy, vaši bratři už mají svou zem, budeme šťastní, když vám ji dáme také. A myslel tím jejich hroby. Podle Plutarcha Kimbrové nevěřili a požadovali důkazy. Marius se vysmíval dál: ale váš přítel je právě zde. Prosím, neodcházejte, aniž byste se s ním pozdravili. A poručil, aby byl Teutodot, král Teutonů, přiveden v řetězech. Marius žádnou dohodu s Kimbry neudělal. Jejich poslové odešli, přísahajíce pomstu zapadlé spojence. Nehledě na Máriovo nedávné vítězství nad barbary, nelítostní bojovníci ze severu Římany stále početně značně převyšují. Nová bitva je na obzoru a velký generál volá po zvířecí oběti. Římané vždy předtím, než šli do bitvy, vykonávali oběti, aby věděli, zda jim bohové vzkáží, že jejich plány jsou správné. To nezaručovalo vítězství, ale znamenalo to šanci vyhrát a Římané to brali velmi vážně. Víra Římanů je jejich jediný štít v boji proti obrovské přesile. Až bude končit zítřek, poteče krev jako přílivová vlna. Čí krev ulpí na rukou bohů? Marius hledá znamení ve vnitřnostech kozy a shledává, že nebesa budou při něm.
roce 101 před Kristem celý Řím zatajil dech, protože dva nepřátelé na život a na smrt se střetli u italské osady Vercelli. Kavalérie Kimbrů o síle 15 000 jezdců mířila k bitevnímu poli. Hned za nimi táhli neohrožení pěšáci, jako když vyletí mrak kobylek. Když se Římané sešikovali, Marius pronesl poslední prosbu bohům. Antický autor Plutarchos. Marius si omyl ruce a napřáhl je k nebesům. Složil slavnostní přísahu, že obětuje 100 kusů dobytka, když bude vítězství jeho. Celkem čítalo vojsko Římanů jen o něco víc než 50 000 mužů. Bude čelit nejméně dvojnásobku Kimbrů. To byla nejhorší noční můra Římanů, ale Marius nepřítele přelstil. Své vojáky přivedl na bitevní pole jako první a umístil je tak, že slunce bude stoupat po obloze za zády jeho vojáků. Až se slunce rozzáří v celé své síle, bude se odrážet od lesklého brnění vojáků a barbaři si budou myslet, že obloha hoří, jako když bohové posílají blesky, aby pomohli jejich nepřátelům. Římané vycítili náhlou úzkost Kimbrů a zaútočili. Římané měli střelce z praků a taky měli lučišníky, ale pěšáci byli v bitvě základní bojovou silou. Krev, která na nepříteli ulpí, je jejich. Pěšáci slyší sténání nepřítele nebo nářek spolubojovníka, který umírá vedle nich. Nevíte, co se děje za vámi nebo po straně, protože máte helmici. Prakticky neslyšíte a vidíte jen zorné pole přímo před sebou. To vyžaduje odvahu a oddanost. Musíte překonat strach z obrovské přesily. U Vercelle Římané zabili 120 000 Kimbrů. A co bylo důležitější, vymítili stín strachu, který sužoval Řím po 30 let. Marius se vrátil stažení proti Kimbrům jako hrdina. Davy Římanů ho obdivně pozdravovali jako svého zachránce. Nehledě na jejich vlastní dlouho existující pravidlo, že nikdo by víckrát po sobě neměl zastávat funkci konzula, Římané se hlasitě dožadovali, aby byl Marius ještě znovu konzulem. Protože Gaius Marius post znovu přijal, pomalu se krůček za krůčkem stal v očích lidí definitivní stálou hlavou země, a tak se blížíme k počátku vzniku hodnosti císaře. To je přesně to, čeho se aristokracie celou dobu bála. Teď, když pominulo nebezpečí vpádu barbarů, je mnoho urozených lidí vůči Máriovi otevřeně nepřátelských. Aby si Marius udržel moc, musí hledat pomoc všude. Vyhledal zkorumpované politiky, do jejichž výbavy patří podplácení i vražda. Jako politik nebyl Marius prozíravý, pokud se týká výběru spojenců. Politické bojiště bylo místem, kde byl Marius nerozhodný a málo přesvědčivý a nebyl tak bystrý jako na bojišti s oštěpy a meči. Marius žárlil na další vycházející vojenské hvězdy a nechal mnoho svých soupeřů zavraždit. Není sporu o tom, že v dobách Mariovy vlády se násilí stalo velmi rozšířeným prostředkem k vyřešení rozdílných politických názorů. Zachránil Řím, ale republice vyrval srdce. Přesto Marius nikdy nestratil lásku lidu. V roce 86 před Kristem, krátce před jeho smrtí, ho zvolili mimořádně posedmé konzulem. Zanechal moc v rukou vojenských činitelů. Jeho odkazem je i silná vláda jednoho muže. To je stěžejní fakt, protože se tím porušila rovnováha moci. Místo 10 či 20 vládnoucích rodů, které kontrolovaly obsazování funkce konzula, tu najednou byli skvělí válečníci. Moc a síla peněz, moc mít ty všechny muže za sebou, ať už proto, že jim dáte politickou podporu, nebo je využijete jako potenciální hrozbu proti politickým nepřátelům, to skutečně začíná být pro římskou vládu aktuální problém.
Říše začala dlouhý a pomalý posun směrem k diktatuře. Řím byl vržen do apokalypsy politické nespravedlnosti a nekonečné války, odkud není návratu.